rodiče, milí hosté, srdečně vás vítám u břední síní Městského úřadu Žacléři. Přijali jste naše pozvání, abychom společně přivítali vaše děťátko a abychom mohli s vámi prožít radost největšího zázraku života, zrození dítěte. Vítáme vás mezi sebe, naše malá miminka, ať z vás velkou radost mají tatínek i maminka. Dovolte mi, abych vám představila děti, které jsou dnes přítomné v naší obřadní síni se svými rodiči a blízkými, abychom je slavnostně přivítali do života. Jsou to Andrea Sábliková, Veronika Mikešová a Adéla Bédyová. Scházíme se na místě, kde se odehrálo již mnoho závažných a slavnostních okamžiků. Nově narozeného občana, lépe řečeno občánka, našeho města se přece patří uvítat do života slavnostně, a to i proto, abychom se o tuto velkou a radostnou událost mohli s vámi podělit. Budete-li mít někdy pocit, že vaše dítě je ještě malé a že nemůže mít ze všeho rozum, mýlíte se. Mnoho podnětů si už od těchto prvních chvil natrvalo ukládá do paměti. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk, a vás to bude stát ještě hodně času a úsilí. Na cestě, kterou s vašimi dětmi budete sdílet, bude ale jistě mnoho míst prohřátých štěstím. A z těch pak můžete čerpat i v těch těžších chvílích.